Prima uvádí Doktor z hor, nové příběhy. V hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Martin Sobotka, Marcela Nohinková, Klára Nováková, Petr Oliva a René Slováčková. Radikální řez. Ahoj, Martine. ahoj Julie. Ruším? Ne, nerušíš. Dělala jsem si starosti, protože ses už dlouho neozval. Ještě pořád jsem v Elmau. Stala se spousta věcí. Zlato, musím s tebou nutně mluvit. Fajn, já s tebou taky musím mluvit. Myslíš, že bys sem na pár dní mohla přijet? Víš, že takhle narychlo nikdy nedostanu dovolenou. Já vím, ale buď tak hodná a aspoň to zkus, tolik mi chybíš. Ty mi taky chybíš. Hlavně, když vidím, jak hezky se tu opíráš o strom. Co? Oh, ty bestie! Julie! Pojď se! To byl ten nejskvělejší let všech dob. Co tak důležitého si mi chtěl říct? Co? Víš, to všechno má čas. To... To je tvoje matka. Jo. Ach, Martine, máme návštěvu? Ano. Smím ti představit Julie Densnová, moje matka Elizabeth Grubrová. Zdravím. Těší mě. Hans, můj mladší bratr. A tohle je Lily. Jo. Tak to je Julie. Moje dívka. Dívka zní snad trochu nezávazně, ne? Proč? Snoubenka? To je ale překvapení. No tak vítejte v Elmau. Neuměla jsem si představit, že to bude tak krásně. Já myslím, že na zemi není hezčí místo. Tedy kromě New Yorku. Jo, možná. Možná. Pojď. Chtěl jsem ti něco říct. Takže Ale nejdřív ty. ne, začni. Já první. Tak co je? Už to nemůžu vydržet. Takže zasedala nadační rada. A? Porazil si všechny kandidáty. A to byl mezi nimi i synovec sponzora. Takže jsem dostal to místo v Los Angeles? Gratuluju, zlato. Já tomu nevěřím. Od podzimu si šéf v nemocnici St. Mary v Los Angeles. Páni. Co pak je? Nic, já jsem jen... Prostě už jsem s tím nepočítal. Julie, já... Mám tady dítě. Cože máš? Mám dceru. Lily. Lily je moje dcera. Tvoje neteř? Jo. Taky to vím teprve chvíli. Gruber? Jo, už jedu. Kam jedeš? Lásko, miluji tě. Musím k případu. K jakému případu? 2 horolezci visí v Moznerské stěně. Musím jít. A co ty s tím máš společného? Hansi, opravdu musíš jít taky. Zásah je zásah. Jo, ale zrovna v Moznerské stěně. Nemůžu ty 2 blázny nechat tam nahoře viset. Jo, to táta říkal taky a teď je po smrti. Dávej na sebe pozor. Už jenom kousek, tati. Už nemůžu. Tak pojď. Jestli se odsud dostanu živej,
V životě už na žádnou horu nepolezu. A co moje pravá ruka? Musí tu být každou chvíli. V pohodě. Dobře. Stop! Dobře. Jistí mě! Stop! Takhle! Dobře. Fajn. Jasně. Přebírám zraněného. Oba zajištění. Dobře. Dál spouštějte. Krevní tlak a puls v normálu. Klobouk dolů, pane Vende. Jste v dobré kondici. Jak jste si to představovali, ha? A zrovna Moznerskou stěnu? Proč ne? Víte, kdy tam byl někdo naposledy? Jistě mi to chcete říct. Před 5 lety. Tak to bylo na čase, aby to zase někdo zkusil. Tehdy museli být ti horolezci taky zachráněni. A jeden ze záchranářů přitom zemřel. To jsme nevěděli. Byl to náš otec. Hanzi, To je mi líto. nech toho. Dal bych to, kdybych si nezranil ruku. Ukažte ruce do kříže a zatlačte. Dobrý. Co se vám s ní stalo? Byla to jenom křeč, nic víc. To určitě. Jen křeč, tati? Nemohl si rukou pohnout. Chci si ji v ordinaci pořádně prohlídnout. Jo? Jen si to představte, sedím s Kahnweilerem v ordinaci, najednou tam přijde Martin a říká: Romane, potřebuješ nástupce, vezme smlouvy a všechny roztrhá. Měl jste vidět, jak se Kahnweiler tvářil. Nejdřív počkej, Romane, než bude všechno taky na papíře. Ale všechno už je přece dohodnuté. Tak. Martin Gruber je novým horským doktorem a převezme moji Prosím? praxi. Poslyšte, rozuměla jsem správně? Martin Gruber tady převezme praxi? Jak jsem slyšela, jo. A co na to říkal Kahnweiler? Dáte si něco k pití? Ano. Šnaps. Ale máte tu volný pokoj? Ale jistě ráda vám ho připravím. Díky. Uvolnit a pustit. Stisknout. Jo, takže hádám, že je to uskřinutý nerv. Musíte tu ruku šetřit. Pozítří musím na Moznerskou stěnu. Klid až pak. Proč s tím pár dní nepočkáte? Ta hora vám neuteče. Pozítří sem přijede jeho sponzor. Jo. Táta plánuje expedici na Karlspitz. Sehnal si na to sponzora, ale ten požaduje důkaz, že táta tu cestu zvládne. Tak si s ním domluvte jiný termín. Už tak bylo dost těžké ho sem vůbec dostat. Pane Vende, moje lékařská rada zní, nedělejte to. Díky. Henriku? Tati, Naschle. Tak už si tady jako doma. Jo, byl to naléhavý případ. Uvidíš, že se ti tu brzy netrhnou dveře. Jo, doufám, ale myslím, že tady je třeba ještě ledacos se změnit. Jak to? A co? Nevím, ale tak trochu to vypadá jako relikvie ze 60. let. Ale 60. léta jsou přece zase trendy. No, tak se hned nečerti. A za vřelé přijetí tu byl vždy zodpovědný lékař. Já vím, ale pokud mám tvou praxi převzít, tak se ke mně musí hodit, víš? No, prosím. Čím méně s tím tady budu mít co dělat, tím lépe, Martin. Opravdu musím zítra zase do školy? Vždyť, už si toho spoustu zameškala. Ještě zítra, prosím. Proč nechceš jít do školy? Budu tam muset zase všechno vyprávět. O mámině nehodě, o tom pohřbu a O Martinovi a mně. Jo. Ahoj. Ahoj, mami. Ahoj. Lili, jak je? Kde je Julie? Hanzi, dej mi prosím salát. Co se děje? Zahlédl jsem Zuzanu. Co tady dělala?
Chtěla tu vyzvednout zavazadla tvojí přítelkyně. Julie? Proč? Myslela jsem, že to budeš vědět ty. Ta Julie teď tady zůstane? V Elmau? Nevypadá to tak. Chtěla bys to? Ne, nechci nevlastní matku. Jo, měl jsem ti o Lily říct dřív, ale sám to vím teprve krátce. A řeknu ti, proč jsem spal se ženou svého bratra. To není třeba. Proč jsi uražená, že jsem měl případ? Julie, musel jsem tam. Byl to stav nouze, potřebovali mě. V Elmau teď není doktor. Martine, já už to vím. Ahoj, Martine. Dáš si pivo? Ahoj, Zuzano. Ano, prosím. Velký. Jistě. Co jako víš? Že jsi nový horský doktor. A odkud? Elmau je vesnice, Martine. Jo. A co teď? Co jako čekáš? Jedu až sem přes celý svět, abych ti přivezla opravdu skvělé zprávy. A ty jsi ani neměl zapotřebí vzít do ruky telefon a říct mi tu maličkost, že celý tvůj život je teď vzhůru nohama. Jo, máš pravdu. Měl jsem tě zavolat, měl jsem to s tebou probrat. Je to... Julie, nemáš tušení, co všechno se za poslední 3 dny stalo. Neměl jsem čas... Čas člověk nemá, musí si ho udělat. Julie, najednou mi nějak prostě došlo, že patřím sem, že je to správné rozhodnutí. Kvůli Lily? Taky kvůli Lily. A co bude se mnou? Myslel jsem, že půjdeš se mnou sem. Do Elmau? Jo. To nemyslíš vážně. Julie, počkej. Tvé rozhodnutí je konečné? Ano. Teď už jdi ale spát, Jinak se ti nebude chtít vstávat. Já ale vážně nechci jít do školy. Telefonoval jsem s tvojí učitelkou. Budou na tebe brát ohled. Ale co ostatní děti? Podívej. Tohle si brala tvoje maminka, když měla z něčeho strach. Horský křišťák. Maminka věřila, že jí dává sílu. Je to pravda. Mamince to pomohlo. Můžeš to zkusit. Ahoj. Martine, myslela jsem, že tohle se dělalo v minulém století. Jo, ale když je člověk zoufalý nebo když chce udělat dojem, může to úplně v klidu udělat i dneska. Ty jsi snad zoufalý? Asi ano. Proč? Ublížil jsem ženě, kterou miluji. Byl to fakt příšerný den. Začneme ještě jednou, co ty na to? Jo. To bych chtěl taky začít ještě jednou.
jsi byl v koupelně? Jo, A proč jsi mě nevzbudil? spal si. A co je tohle za logiku? Tady nejde o logiku. No, už můžeš do koupelny. Dobře, au! Tati? Tati! Moje pravá ruka. Vůbec ji necítím. Určitě jsi si přeležel. Ne, je jako ochrnutá. Henriku, je ochrnutá. Co je? Jednomu z mých hostů je špatně, nemůže hýbat pravou stranou těla. Jmenuje se Markus Wendt? Zuzano, svezeš nás do ordinace? Jasně, svezu. Pospíším si, jo? Měl byste projít kompletním vyšetřením. Takovéto výpadky mohou mít totiž spoustu příčin. Ale už je to teď lepší, tedy... To je možné. Jako horolezec riskujete život. Včera jste se mohl zabít. Nechci život na kasko pojištění. Tak mě nechte udělat krevní obraz, ano? To teda nevím, k čemu by to jako bylo. Změny v krevním obraze jsou vždy indikátorem, že něco není v pořádku. Kam jenom dal ty stříkačky? Nic a je... Okamžik. Romane, Martin, kde jsou stříkačky k odběru? Protože ji potřebuju. Díky. Co je tohle za ordinaci? Je doktora Melchingera, on však už nepraktikuje a předání ještě není dokončeno. Zjevně. Moment, ne to bude. To je doktor Melchinger. Kde jsou ty stříkačky? Jak to mám vědět? O to se starala moje sestra. No, tak ji zavoláme. No jo, ale ona je na Seychelách. Tohle přece nemá smysl. Henriku, jdeme. Tati! Pane Wende, posaďte se. Má pravdu, tati, dovol mu tě vyšetřit. K čemu by to bylo? Prosím. Děkuji. Takže, snědl jste v posledních dnech něco divného nebo zkaženého? Ani náhodou. Když chce táta lézt, tak jí celé dny jenom zhrní. Máte alergie? A co alkohol? Kdysi dávno v mládí. Vyšetřím vám lymfatické uzliny. Jsou zvětšené. No jo, minulý týden mě bolelo v krci. Co? Mám je. Nemůžu vás nutit. Díky, Romane. Udělám to. Není vidět žíly, na to je třeba mít zkušenost. Kam jsem se to dostal? Julie, to je ale překvapení. Jo, paní Grubrová, Ano? chtěla jsem se omluvit, A za co? že jsem včera neslušně odmítla vaši pohostinnost. To už jsem zapomněla. Půjdete se mnou, jdu do maštale. No, pojďte. Nebojte se, ona vám nic neudělá. Něco takového jste v New Yorku určitě nezažila, co? Upřímně řečeno, jsem v životě na statku nebyla. Jo. To jste si vybrala zrovna chlapa ze statku? No, když jsem Martina poznala, tak miloval jazzovou hudbu, čínskou medicínu, arabské jídlo. Byl to světoběžník. No jo, já myslím, že jenom tak vypadá. Jo. Velmi se změnil, co odjel z New Yorku. Zvláštní. Já mám pocit, že se vůbec nezměnil. Pomůžete mi? Myslíte, že tu opravdu chce zůstat? To vám řekne jedině Martin. Pane Wende! Zdravím. Dobrý den. Dobrý. Dobrý. Dobrý den. Pane Wende, rád bych s vámi mluvil. Proč? O čem ještě?
Právě jsem dostal výsledky krevního testu. Jsem zdravý jako řípa, to je přece vidět. Už je mi skvěle. Jste v dobré formě. Musím s vámi nutně mluvit. Pojďte. Pane Wende, hodnoty jsou zcela mimo normu. Hemoglobin je nízký, počet leukocytů je nízký a sedimentace je velmi zvýšená. A co to znamená? Nic to neznamená, medicínská hatmatilka. Pane Grubre, vysvětlete mi, co je Vy s mým musíte tátou. dodržovat lékařské tajemství, že? Pane Wende, vy to víte. Vy víte, že jste nemocný. Henriku, běž napřed do hostince. Ano. Tati, co je s tebou? Tak mi to řekni. Zatraceně! Mám rakovinu lymfatických žláz. Teď to víš. Tvoje matka byla fakt pěkná cůra, víš to? Měla současně 2 chlapy. Třeba jich bylo ještě mnohem víc. Táta říká, že jsi kukaččí dítě. Romane, už jsi někdy slyšel o známkách ochrnutí v souvislosti s lymfomem? No, pokud já vím, zpravidla lymfomy mozek nenapadají. Právě. Hele, čukni si. Je to čaj proti kašli? Jo, to možná byl čaj proti kašli. Přemýšlíš o tom horolezci? Jo, ty známky ochrnutí musí způsobovat něco jiného než jeho rakovina. Otázkou je, co tedy? Co takhle alkoholik? Sportovec. Alergie? Testoval jsem. Neodhalený záchvat mrtvice? Negativní. Jo, tady doktor Gruber. Rád bych mluvil s doktorem Lecutré. Tak ho pozdravujte a věříte mu, ať mi zavolá. Má mé číslo na mobil. Děkuji. Je to můj starý přítel z Kanady. On řešil podobné ochrnutí a další případy. No jo, uvidíme. Vím to 2 měsíce. Tak to je prima. Sakra, Henriku, možná je to těžké pochopit, ale ta expedice na Karlspitz je můj celoživotní sen. Od 12 let sním o tom, že tam jednou vylezu. Já ty historky znám. Nejdřív si neměl peníze, pak přišly děti, pak práce, blá, Teď blá, mám blá. poprvé příležitost to udělat. Už jste samostatní. Já jsem ještě celkem fit. Když začnu teď s léčbou a chemoterapie nezabere, tak bude moje jediná šance dostat se na Karlspitz naprosto zmařená. Ale takhle mám pořád ještě půlku roku, chápeš? I když kvůli tomu umřeš? I když kvůli tomu umřu. V kolik, že nás čekají u té stěny? Takže? Přece jen půjdeš se mnou? Ano. Díky. Čau. Ahoj, Lily. Škola už skončila. Odpadla matika a biologie. Tvoje oblíbené předměty. Počkej. Gruber? Rozumím. Nejradši do večera. Děkuji, nashledanou. Lily? Kam zmizela? Lily? Počkej! Zastav přeci! Proč zase běžíš pryč? Ty jsi zase telefonoval. Jo, telefonoval. Omlouvám se, ale už jsem zavěsil. Musím jít domů. Chceš se mnou mluvit, Lily? Ne, babička už čeká. Co jsi mi chtěla říct? Stejně to nemá smysl. Nemá smysl mluvit? No, nevím. Umím dobře poslouchat. Ty stejně za chvíli zase odjedeš. Kdo to říká? Každý tady přece vidí, že se sem Julie moc nehodí. A když ona nechce, tak ty taky nezůstaneš. Lily,
Není to tak jednoduché. Ale ne. Dospělí. Ahoj, babi. Lili, podívej, telátko už se narodilo. Jak bylo ve škole? Dobře. Chceš si ho pohladit? No. To máš tolik úkolů, nebo co? Ne. Příští týden jsou rodičovské schůzky. No a? No kdo tam teď jako má jít? Táta anebo Martin? A vůbec, jak to mám vysvětlit učitelům? Ach, Lili. Nejradši bych do školy už vůbec nechodila. Co pak ti tam... Nech mě na pokoji! Lili! Lili! Počkej! Lili! Lili! Počkej přece! Lili! Co pak je? Proč jsi utekla? Jen jsem se chtěla zeptat, jestli by si se mnou šla zaplavat. Martin říkal, že tu je nedaleko nádherné jezero. Hintersteinerské jezero. Jo, je to možné. Půjdeš se mnou? Nemám chuť. Pojď přeci. Vždyť tu nikoho neznám. No dobře. Je to ohromující. Tahle stará města znám jenom z televize. Fakt? Proč jsi vůbec nešla do vody? Byla to paráda. Ty to teď nemáš lehké, co? Někdy je vážně lepší, když člověk udělá radikální řez. Je mi 11. No a? Co bys řekla, kdyby ses se mnou a s Martinem odstěhovala do Los Angeles? Los Angeles leží přímo u moře. Já vím, hned vedle Hollywoodu. Přesně. Mohla bys tam začít znovu a nechat všechno tady. Jo, ale co bude s tátou a s babičkou? Určitě tě budou navštěvovat. Představ si, mohla bys tam vidět všechny filmové hvězdy. Cvrčku, chtěl jsem ti dát dobrou noc. Tak se hezky vyspí. Martine. Až půjdeš do Ameriky, vezmeš mě sebou. Kdo říká, že půjdu do Ameriky? Julie. Říkala, že bych na rok mohla jet naučit se jazyk. Ach tak. To je zajímavé. Já myslel, že chceš zůstat v Elmau. Rozumím. Co se dělo ve škole? Nic se nedělo. Jenom už tam nechci chodit. Dobře. Zase tě zlobili? Kvůli tatínkovi a kvůli mně? Ale no tak. My všichni, Grubrovi, my držíme pohromadě. Ať se děje cokoliv, ať kdokoliv říká cokoliv, ať už se dřív stalo cokoliv, ty zůstaneš v Elmau a já taky zůstanu v Elmau. Je to v pořádku? Slibuješ? Ano, slibuju. A teď spí.
Hanzi? Prostě mě ničí ji takhle vidět. Hanzi, musíš mi věřit. Nechci se stavět mezi tebe a Lily. Já vím. Poslyš, Lily nás potřebuje oba. Tak jaký byl výlet? Je tady moc krásně, že? Na dovolenou určitě. Co zjišťuješ o neurologických výpadcích? Ten horolezec pořád trpí přechodnými výpadky a já vůbec netuším proč a zač. Dej mi to, udělám to. Julie, co jsi vlastně dnes odpoledne říkala Lily? Co jsem jí měla říct? Že se spolu vracíme do Ameriky a že jede taky. Tohle. No, jenom jsem se jí zeptala, co by na to říkala. A je možné, že chceš zmanipulovat mou dceru, abys mě přesvědčila? Takový nesmysl. Nikoho tady nemanipuluju. Vždyť je to fakt opravdu dobrý nápad. Přemýšlej přeci. Mohla by se tam naučit anglicky. A nebylo by to navždycky. Hele, Lily nedávno přišla o matku. Potřebuje stabilní, známé prostředí. Ona visí na Elmou. To právě naopak. Potřebuje se odreagovat. Nové impulzy. A Los Angeles by bylo ideální. Ale ty víš moc dobře, že o to nejde. A ne? Julie, promiň. Je mi to líto. Já... Mám dnes zůstat? Myslím, že to není dobrý nápad. Dobrou. Bastard! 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 Hele, moje maminka měla možná 2 muže, dokonce 2 bratry, ale vím taky proč. Protože moji tátové jsou 2 skvělí chlapi. Taky byste si nemohli nikdy vybrat. Už jste konečně spokojený? Dobré ráno, profesore. Jo, no, u nás je 9 ráno. Děkuji, že mi voláte. Jde o tu věc se známkami ochrnutí, už víte? Přesně, ten případ v Kanadě. Ano? To nevím, musel bych to ověřit. Dobře. Dobře. Dobře, díky, naschle. Vypadá to dobře. Jednáme s jednou televizní stanicí. Dobře. Chtějí natočit dokumentární film o vaší expedici. Silver Agers je momentálně ohromné téma. Silver co? Silver Agers. Vy myslíte lidi přes 50. Přesně. Budu jenom rád, když nám to zafinancuje to lezení. To je teď zcela ve vašich rukou. Takže? Do toho. Ať se daří. Ahoj, Zuzano. Ahoj. Kde jsou ti horolezci? Co bys čekal? Lezou. Kdy odjeli? Asi tak před půl hodinou. Potřebuju auto. K čemu? Na svezení. Jedl starý Vende mysli? Jo, bylo jeho. Přivezl si ho. Nějaká speciální směs. Proč? Protože jeho mysli je napadené plísní a důsledkem toho má ty záchvaty a proto ho tam musím honem zastavit. Tak to si pospěš. Máš klíče? V autě. Díky.
Dobrý, tati. Hned. Jdu dolů k tobě. Počkej. Už je to dobrý. Dál. Jsi si jistý, jo? Pokračujem dál. Dobře. Henriku! Oh, můj bože! Henriku, slyšíš? Henriku, slyšíš mě? Pane Mende! Moje ruka. Je to moje vina. Neudržel jsem Pane Mende, uklidněte se. Je to moje vina. Uklidněte se, vrtulník už je na cestě. Umře? Ne. On teď umře? Umře. Řekněte mi to, umře. Buďte sticha! Spadl při lezení? Jo, na Moznerské stěně. Kdo jí chce slést, ten musí vědět, do čeho jde. Alexandře, tvá účast je srdcervoucí. Platí mě za operování, ne za účast. Potřebuju laborku a diagnostiku mozkomíšního moku. Proč? Jedl celé dny plísní napadané mysli. Chci službu konajícího lékaře. Ne, to nepůjde. Alexandře, přestaň prosím tě pořád s těmi kompetencemi. Já jsem službu konající lékař. Kristýno, diagnostiku mozkomíšního moku. Alexandře? Díky. Jo. Tak prý jste nový horský doktor. Jestli tomu tak chcete říkat. To je fajn. To znamená, že vás teď budu vídat. Jo, klidně každý den. Cože? Cože? Ne, nemyslel jsem. Potřeboval bych v ordinaci sestru, takže pokud chcete, promyslete to. Nikdy si to neodpustím. Doslova jsem ho vydíral, aby šel tam nahoru se mnou. Můj sen o Karl Špici byl důležitější než život mýho syna. Bože. Martine. Jo? Ten kluk teď spadá k tobě. Musíme otevřít lebku. Budu asistovat. Ne, já tobě. Co je s mým synem? To vám řeknu po operaci. Vyběžte s tou dámou, musíme vám udělat testy. Můžeme? Jo. Co to vůbec znamená? Co se děje? Je to takhle. Při mozkolebečním traumatu tlačí mozek na lebeční kost. Otevřeme lebku a tak odstraníme tlak. Lebku? Ta operace je pro vašeho syna důležitá. Prosím, jen ho znovu uzdravte, prosím. Děláme vše, co můžeme. Sestro? Pojďte. Dobře, začneme. Vrtačku. Komprese. Pane Mende? Jak to šlo? Dobře, dobře. Váš syn je ve skvělé kondici. Brzy bude zase zdrát. Bože, bože. Díky, díky. Vaše známky ochrnutí jsou důsledkem otravy plísní. To myslí? Jo, testy byly pozitivní. Zdravý člověk tohle zvládne, ale s lymfomem... Může se to ochrnutí vrátit? V podstatě ano. Předepíšu vám léky a pak by ta věc s plísní měla být definitivně za vámi. Díky. Vůbec nevím, jak se vám odvděčit. Já to vím. Když se mnou budete mluvit o své rakovině, pojďte. Abych vám řekl pravdu. Mám strach z té chemoterapie.
Já vím. Taky to nebude lehké. Tu expedici jsem už odřekl. To je dobře. Pane Wende, znám jedno centrum pro tyto nemoci v Heidelbergu. Mají dobré lékaře. Pokud chcete, můžete jít tam. Myslíte, že mi pomůžou? Já vážně nevím. Vyléčení slíbit nelze, ale ručím za to, že tito lékaři jsou ti nejlepší a že udělají všechno, abyste chemo zvládnul. Dobře. Udělám to. Dobře, omluvte mě. Enrico. Pozor, hlášení. Expresní vlak do Mnichova zastaví na 4. koleji. Nevím, co mám teď říct. Je to tak správně? Tak ráda bych s tebou strávila svůj život. Miluji tě. Ale já tohle nemůžu. Zkoušela jsem to, ale já potřebuju New York, potřebuju kliniku, potřebuju kolegy, potřebuju časový tlak, potřebuju ten adrenalin. Já potřebuju tohle, potřebuju svou rodinu, potřebuju Elmau. Potřebuju hory. Já vím. Oni potřebují tebe. Až na ty hory. Přeju ti hodně štěstí. Dej na sebe pozor. Na českém znění spolupracovali Ivan Hanuš, Blanka Dobrá, Pavel Vondrák, Pavla Horňáková, Milan Blažek, Zdena Sirotková, Jana Janoušková, Olga Potužáková, Jaroslav Richter a Michal Michálek. Ve studiu S pro Alfa CZAS vydobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2013.